Setkání Davida s Goliášem připomínalo vystoupení armádní stíhačky JAS-39 Gripen a akrobatické X-3 300 během dne otevřených dveří na základně v Čáslavi. Přišlo se tam podívat až 50 tisíc lidí. Unikátní ve světě nevídanou sestavu připravili pilot Gripenu Ivo Kardoš a mistr světa v letecké akrobacii Martin Šonka. Během letu se přiblížili i na vzdálenost 1 metru. Já se pohybuji na pádové rychlosti, na minimální rychlosti Gripena. Martin se pohybuje na maximální rychlosti X3. Když jsme u sebe, tak jak jsme u sebe a ještě tak nesourodá dvojice, tak samozřejmě jeden druhýmu musíme naprosto věřit.